Po několika letech čekání byly skolaudovány podzemní garáže Prašný most. Provoz by měl být zahájen během jednoho měsíce. Podzemní garáže by měly být zprovozněny někdy v průběhu května po podpisu smlouvy mezi hlavním městem a městskou částí. Během tedy jednoho měsíce by návštěvníci měli mít možnost vjet do těchto garáží a zaparkovat zde. Podzemní garáže jsou rozděleny do tří pater. Pro rezidenty Prahy 6 bude určeno třetí patro s největší kapacitou parkovacích míst. Největší počet parkovacích míst je stanoven pro rezidenty a jedná se zhruba o 150 stání. A ta cena pro rezidenty je 800 korun měsíčně. Druhé podlaží bude určeno pro krátkodobé parkování s kapacitou 129 míst. Vzhledem k jeho umístění je zde možný bezbariérový přístup z podchodu pod komunikací Milady Horákové. První patro mohou využívat k dlouhodobému stání řidiči, kteří nejsou rezidenti Prahy 6. K dispozici je 97 stání. Jedná se celkem o 370 míst ve třech podlažích. Garáže, které vznikly po stavební jámě při hloubení brusnického tunelu, disponují i dobíjecími stanicemi pro elektromobily. David Vilček, Televize Praha.